Přístavkový CLXO se určitě bude ucházet o sympatie všech držitelů řidičáku A2, protože splňuje tyhle ty kritéria. To je jasný. Ale já si myslím, že potěší i drobný slečny, díky tomu, že to je menší motorka, nepřekoňovaná, lehká do ruky, krásně ovladatelná, to už trošku předbíhám. Ale věřím tomu, že zaujme i jedince, kteří třeba na motorce jezdili dávno, je to už dávno, co naposledy řídili třeba 350 nebo nějakou podobnou motorku a teď mají chuť se vrátit za řídítka a tohle to je taková jednoduchá, nekomplikovaná motorka za hodně zajímavý peníze. Jednoválec není žádný úderník, tenhle ten motor má nějakých 28 koní, kolem 8500 otáček lehce nad a 25 Nm, takže jasný, že od jednoválce člověk nemůže očekávat nějaký brutální výkony, ale na druhou stranu je živej, dá se s ním hezky fungovat, no a když se mu dá pořádně napít, tak letí.